My máme stroj archaičnější než šestitu do kola, bo u nás je přes to unosit šipčej. Bo tam byla huta Třinecko, tak tam přišlo jako ty naléčavosti nového, že to vyčíslo. Takže tu je stroj denošovou dlužej, ještě se vyvíjou. My nemáme ani kučky na těch bruclíkách a nic. Máme taky archaičnější ten stroj. To bylo dobré v zimě, bylo teplo, jako kostka zpevněno. Ten kerpěc se tím přivězoval.